večer, dámy a pánové. Vítejte v tomhle krásném prostoru Majzlovy synagogy na besedě z cyklu Pohled z druhé strany. Cyklu, který navazuje na loňská setkávání s pamětníky, nazvaná Naše 20. století. Opět v tomto cyklu chceme každý měsíc nabízet vzpomínky lidí, kterých se osobně dotkly ty tragické události 20. století. A záměr toho pohledu z druhé strany je vždycky nabízet pohled nejen toho samotného pamětníka, většinou židovského původu, ale i těch lidí, kteří to viděli z druhé strany, tedy členů, řekněme, většinové společnosti. Každopádně dneska to bude trošku jinak, než jsme předpokládali, protože paní Příbová, která nám měla nabídnout ten pohled z druhé strany, je zdravotně indisponovaná, takže nedorazí. A my dneska tady zrekonstruujeme ten pohled z druhé strany s naším druhým hostem, neméně významným, a to s paní Bohumilou Havránkovou. Vítejte u nás a díky, že jste přijala pozvání. Děkuji. Já vám řeknu něco krátce o paní Havránkové, něco o sobě a jak bude fungovat ten cyklus, a pak se pustíme už do toho besedování. Paní Havránková, teď sledujte, jestli to řeknu všechno správně, jo? Když tak mě opravte. Rozina Piková se narodila v roce 1927 v Liberci, a to ve smíšeném manželství. Její tatínek byl žid, maminka nebyla. Tři dny před záborem Sudet v roce 1938 na podzim odchází z Liberce a stěhují se do Prahy. A v roce 1943 paní Havránková spolu se svojí sestrou odchází do Terezína. Její rodiče, tatínek, který byl nemocný, tak zůstal v Praze, maminky se ještě tehdy transporty týkaly, takže odešli do Terezína společně jenom dvě děti, dvě sestry, a tam zůstala téměř do konce války, a na samotném konci války utekla se svou kamarádkou do Prahy, přišla do času tady pražského povstání a dostala se až ke svým rodičům. Tak to je takový stručný úvod. Je to tak. Jo? Já se jmenuji Petr Sokol, mám tu čest tu besedu moderovat, spolupracuji tady s Institutem Terezínské iniciativy, který sídlí v Jáchymce, tady vlastně teď se neorientuji úplně přesně, ale tady kousek odsud. A jsem původní profesí učitel a pamětníci jsou pro mě většinou součástí nějakého vzdělávacího procesu, využíval jsem nějak ve výuce se svými žáky. Tak když vzděláváme učitele, tak se snažíme na každý ten cyklus seminářů nějakého pamětníka vzít. A možná jako učitele mě především zajímá to, z čeho se můžeme poučit, a velmi mě zajímají vlastně vztahy mezi tou většinovou společností a tou menšinovou. Mám někdy pocit, že vyprávíme-li o holokaustu, tak začínáme až ve chvíli, kdy se odchází do transportu. Jakoby trošku zapomínáme, že tady byl nějaký život předtím, a že v případě toho českého prostředí tady byl poměrně dlouhý čas mezi vznikem protektorátu a odchodem do transportu, a taky, že nějaký život potom. Tak já se dneska v té debatě zkusím zaměřit hlavně na ten život předtím, ten život v Praze ještě před odchodem do transportu, a taky na ten život při návratu a na otázku připomínání. Budeme mít přibližně hodinu a půl a rozhodli jsme se tentokrát, že bychom vám dali prostor k otázkám už v průběhu té debaty, protože já to budu mít tak naplánované v několika celcích chronologických, kdybych se nejdřív zaměřil na dětství, na tu dobu možná u paní Havránkové, než odešla do Prahy, pak na ten čas v Praze a vznik protektorátu, pobyt v Terezíně, pak návrat zpátky v roce 1945. A vždycky, když budete chtít k tomu mít svůj komentář nebo se zeptat, tak ten prostor dostanete. A jenom technicky, protože celý ten pořad se nahrává, tak tady bude k dispozici jeden mikrofon, který nebude slyšet takhle v sále. Vy budete muset na mikrofon mluvit dost nahlas, aby jsme vás slyšeli my dva. Ale bude slyšet do toho záznamu na kameře. Vždycky potom se přihlásíte, a jestli Aleš nebo někdo bude mít mikrofon u sebe, abyste ho dostali. Teď nevím, kde přesně mikrofon je, ale jo, mikrofon je tam. Tak to já vám ještě připomenu, až se budete mít zeptat, takže na mikrofon, aby jsme v záznamu neměli jenom odpověď, ale i otázku. A otázkám vás vždycky vyzvu. Tak, myslím, že jsem řekl všechno podstatné, a tak, jak jsme se paní Havránková domluvili, musím říct, že paní Havránková mi říkala, že vůbec jako
nemá o čem mluvit, že se jako hrozně stydí a že to bude trapné, tak já jsem jí ujišťoval, že ne, ten příběh, se kterým jsem měl možnost se seznámit, je nesmírně zajímavý, tak já mi v tom ještě tak podpořte, že to bude velmi zajímavé. A domluvili jsme se na první otázku. Rád bych se vrátil do té doby před válkou, do doby před rokem 38, do té doby vašich prvních 10 let, jestli byste zazpomínala na svoje dětství v Liberci, na svoji rodinu i na vztah rodiny k židovství. Tak jak už Petr tady řekl, pocházím z takzvaného smíšeného manželství. Ještě blíž. Tak zkuste. To znamená, že můj tatínek byl žid a maminka nebyla židovka. Ovšem nikdy nějak jako ke katolictví nijak ho nepraktikovala a ani doma u nás vlastně k žádným rozporům nedocházelo. Tatínek teda... Myslíte, že vás můžu jenom prý tohle slyšet líp, že vám to mám dát takhle. Aha, jo. Tatínek chodil na vysoké svátky do synagogy a modlil se a taky, když bylo výročí úmrtí jeho rodičů, tak doma se vždycky modlil a my jsme to všichni respektovali. A já ale nevím, jak se to stalo, ale přál si, aby moje sestra i já, abychom jednak byli zapsáni do židovského náboženství a do židovské matriky. Čili chodila jsem od začátku na židovské náboženství, ale protože v nás nebylo nějak moc v té třídě, takže jsme chodila jsem teda, to chci ještě předeslat od začátku, od první třídy vždycky do české školy. Tehdy dokonce v Liberci ani žádná česká škola nebyla. Byly jenom třídy české v německé škole. Česká škola byla vystavěna až v roce někdy 1934 nebo 35, to už přesně nevím. No a doma teda jsme žádný židovský svátky neslavili, nedrželi. Naopak jsme měli vždycky Vánoce a Mikuláše a tak dále, jako všechny ostatní děti. A do synagogy jsme chodili jenom na svátek Simchat Tóra. A to bylo... To se pamatuju, že tam jako vždycky ty dětičky tam přišly krásně oblečený, pan rabin jim dal praporek nebo svíčku, chodilo se v synagoze dokola a ke konci každý dostal pytlík s bombónama, takže my jsme říkali, chodíme na ten bombonkovej svátek, ale jinak se nepamatuju, že bych někdy chodila do ty synagogy, nebo málo kdy a samozřejmě taky do žádného katolického kostela. Nepamatuju se, že by maminka někdy chodila do kostela. No a doma jsme se modlili, když jsme byli malí děti, Andělíčku, můj strážničku, to nás naučili rodiče a to jsme se teda opravdu modlili poctivě. No a tak to moje dětství bylo strašně krásné. Moji rodiče byli, myslím, že se brali z lásky a že měli k sobě moc hezký vztah a oba byli velcí turisti a myslím, že se poznali při nějaké takovéhle příležitosti. Já jsem se na mnohé věci nezeptala, dneska mě to samozřejmě mrzí. No ale tím pádem, že byli takový zanícení turisti, tak taky my se sestrou jsme museli každou neděli chodit na výlety. Dostali jsme ruksak na záda a prostě šlo se v zimě, už potom, když jsme byli trochu větší, tak s lyžema. A myslím, že v
tom je taky základ toho mýho chození. Do dneška mi to teda vydrželo, i když jsem nebyla ráda, že jsem byla malá, protože všechny děti chodili do loutkového divadla, jenom my jsme museli na výlet. Dokonce se pamatuju, že jsme se i se sestrou občas modlili, aby pršelo, aby jsme na ten výlet nemuseli. No ale můj táta byl velký sportovec, takže já jsem úplně od malička jezdila na lyžích. Tam jsme k tomu měli v Liberci skvělou příležitost, protože všude kolem bylo plno sněhu a hory samozřejmě. A taky dbal na to, abychom se naučili co nejdřív plavat se sestrou. No, maminka teda kdysi jako za mladá chodila cvičit do Sokola, ale potom na lyžích teda to vzdala hrozně brzo, takže já jsem jezdívala s tátou, který byl výborný lyžař a dokonce měl takovou partu, že někdy jezdil do Krkonoš a to jsem byla strašně hrdá, když mě vzal sebou. No a tak měla jsem krásné dětství, musím říct. Byli jsme teda vychováni ne v nějakém přepichu, ale tak spíš ke skromnosti, ale leto jsme trávili vždycky v Doksech, tam se celá rodina přestěhovala i s nádobím a se vším a tam jsme celý dva měsíce bydleli u nějakých, to byl truhlář, takový Němec to byl truhlář a pronajímal svou vilku letním hostům, takže tam jsme teda opravdu to užili ohromně. No a co se týká nějakých národnostních třenic nebo tak se pamatuju, že když jsem byla ještě opravdu malá, že jsme si hráli s německýma dětma na ulici a nikomu to nevadilo, mluvili jsme německy s nima samozřejmě, no ale potom, když se ty poměry přiostřily, zvlášť když se dostal pak Henlein, když založil tu sudetoněmeckou stranu, a tak ty Němci potom byli strašně sfanatizovaní, chodívali na takový ty průvody a křičeli Heim ins Reich a no všechno to, o čem se mluvilo, o čem se ještě dneska mluví. Já vím, že to bylo těžké, ty lidi tam v Liberci byl samej lehkej průmysl, bylo tam spousta nezaměstnaných takže lehce skočili na to, že prostě pokud se připojí k říši, takže jim Hitler taky poskytne nějaký pracovní místa. No, tak to asi bylo tak. Jinak jsem chodila od první třídy do Sokola. A tam já jsem vždycky ráda chodila cvičit a v tom Sokole samozřejmě nás vedli k takovému, jak bych to řekla, nějakým, no prostě, co se v Sokole, co se dělalo, vedli nás k nějakému takovému národnímu podvědomí a vychovávali nás teda v duchu Masaryka. A potom, když se teda ty poměry přiostřily a když viděl, každý to cítil, že teda to asi dlouho takhle nezůstane a že ten Hitler ty Sudety opravdu zabere, tak se pamatuju, jak jsme chodili a pochodovali a zpívali Lví silou vzletem sokolím a tak dále. No a
A my děti jsme si říkali, že to už někteří lidi, někteří opouštěli ten Liberec a my děti jsme si říkali, kdo podjede, to je zrádce a my zrádci nebudeme. No ale samozřejmě to nakonec dospělo tak, že moje rodina, teda tatínek zejména, strašně chtěl z toho Liberce odjet. On měl špatné zkušenosti, věděl, že to špatně dopadne, byl takový i pesimistický. A sice on byl, tatínek můj pocházel ze 6 dětí z takového malého města na Českomoravské Vysočině. A jedna jeho sestra žila ve Vídni. A naši každý rok jezdili navštěvovat. A když tam byli naposled, to bylo v roce 37, tak vím, že to jsem byla teda malá holka, ale cítila jsem to, přijeli úplně zdrcený, protože tam už byly takový protižidovský všelaký nálady a táta prostě v mermomocích chtěl jednak odjet z toho Liberce a potom taky chtěl emigrovat. Chtěl emigrovat do Kanady, se pamatuju, že si nakoupil nějaký knihy, chtěl pěstovat ovoce a tak dále. No ale maminka nechtěla, pochopitelně. A vždycky mu říká, ty jsi strašný pesimista, ono to nebude tak hrozný. A mimo to měla tady ještě taky svou maminku a rodinu, teda svý bratra a sestra. No prostě vůbec s tím nesouhlasila. Můžu se zeptat ještě? Ne, ne. Možná tenhle mikrofon není slyšet, ale snad budu slyšet já. Když ještě zůstaneme v Liberci chvilku, tak vy jste doma mluvili česky, vy jste chodila do české školy, máte představu, nebo byla tam velká komunita židovská v Liberci v té době, že jste byla dítě, ale třeba jestli... No tak já si to neumím, nevím, kolik tam bylo těch židů, my jsme byli ve třídě tři. Tři a shodou okolností obě ty ostatní dvě se taky vrátily, po válce jsem se s nima setkala, ale nebyla tam, já nevím, na procenta to nedokážu odhadnout. A taky tam bylo teda asi si představuju, dost židů, kteří mluvili německy a ty děti chodili do německé školy. Ale my, co jsme chodili do české školy, tak tu nás moc nebylo. To byla dívčí škola a na to náboženství jsme chodili s klukama, protože nás nebylo moc. A nějak do toho života, jako v židovské komunitě, jste se nezapojovali nějak, jako že by tatínek pravidelně? Nepamatuju se, ne, vůbec se nepamatuju na to. Tak vím, že z toho jednou jsme měli takovou slavnost, to já nevím, jestli to bylo na Pesach, nebo tam jsme hráli nějaké divadlo dokonce, ale jinak se nepamatuju vůbec na nic. A taky z toho náboženství bohužel skoro nic nevím. A když jste byli tři spolužačky ve třídě, tak které jste byli, jako tak, čím jste se lišili? Chodili jste na náboženství jinam? Já se nepamatuju, že bychom se nějak lišili a taky se nepamatuju až na jednu teda příhodu, kterou ještě řeknu, že by mě někdo dal pocítit, že jsem prostě jiná nebo něco takového. A to byla taková víceméně... No, taková srandovní historka, bych to tak řekla. Jak ty naši byli takový ty turisti, tak nevím, jestli to byla taková slavnost. Ještě tohle chci podotknout.
tam v tom Liberci bylo hodně těch turistů. A byl klub českých turistů, ale taky ty Němci to jako dost provozovali ten turismus, ale bylo takový úzus, že na některé chaty, například na Ještěd chodili Němci a Čechů tam chodilo strašně málo. A Češi chodili pod Ještědem, byla taková chata na Pláni, se to jmenovalo, a tam chodívali Češi. A zrovna tak, když se chodilo na druhou stranu dojít, tam jako na tu Královku a tak dále, tak taky byly chaty, kam chodili Němci a kam chodili zase Češi. Ale nebylo to nějak vyhraněné, samozřejmě kdokoliv tam přišel, tak byl obsloužený. Ale já se pamatuju, že na ty Pláni se dělali jednou za rok, nevím, jestli to bylo každý rok, ale na tenhle jeden rok se pamatuju, byla tam takový nějaký setkání a k tomu byly tam takový stánky s občerstvením. Nevím, jestli to pořádali turisti nebo Sokolové, to nevím. A tam se prodávali nějaký koláč a takový občerstvení. No a já jsem samozřejmě chtěla nějaký ten koláč, tak mi dali naši nějaký drobný peníze, nevím, korunu nebo co, prostě nějakou minci, a já jsem si šla kupovat ty koláče. A jak jsem chtěla platit, dávala jsem jí tu minci do ruku, tak ta žena, která to tam prodávala, mám dojem, že byli v krojích, to už si tak přesně nepamatuju, a že to možná i pekli sami, to nevím. No a tak tu minci ode mě vzala, takhle ji poplivá a řekla, to je pro štěstí, to je od žida. Takže, a já jsem z toho byla teda strašně, úplně z toho jsem z toho byla vyděšená a přišla jsem a říkám to našim. A maminka se strašně zlobila, ale táta se tomu smál a říkal, no nedělej si z toho nic, to je legrace a tak dále. Ale to bylo vlastně první, když jsem se nějak seznámila, nebo když jsem pocítila, že mě berou jako někoho jiného, ne úplně, nevím. Umíte si představit, jak to ta paní věděla, že jako znala vašeho tatínka? No, protože nebo moje maminka pocházela z Liberce. Aha. A byla, my jsme tam byli dost známí, tak jo. Nás lidi znali, no a do toho, a chodili jsme do toho Sokola a tak dále, tak nevím, no, tak asi to taky nebylo tak obvyklý, ty míšený manželství, takže když někdo tak žil v takové, tak asi byl víc na očích, nebo já nevím, jak to ty lidi mohli vědět. Mluvila jste někdy s vašimi rodiči na tohle téma? Ne, jestli to... já jsem bohužel s našima moc málo mluvila, protože než jsme odešli do Terezína, tak mě takové věci moc nezajímaly a po válce jsem taky měla plno jiných starostí, než se o tohle zajímat. Dneska mě to strašně mrzí, že jsem se na mnohé věci nezeptala. Jestli to bylo složitý jako vstoupit do smíšeného manželství? Asi to bylo složitý, protože jednou, když jsem taky tak krán, jak bych ne, když jsem po mý tetě, nebo vlastně po mý sestře jsem likvidovala po ní věci, tak jsem tam našla takový blahopřání, spousta, co naši dostali, když se brali. A jeden strýc tam, který teda byl žid a žil, měl za ženu tatínkovou sestru, tak ten psal mýmu tatínkovi, že myslím, že to bude, že on si myslí, že to bude dobrý manželství a že zná jiný, který jsou každý jiný konfese, jak tam napsal, a že to prostě v tom manželství nevadí, tak si myslím, že o tom museli mluvit. Ostatní sourozenci vašeho otce si vzali... Ty, jo, no. Jo, takže to byl jediný případ.
Děkuju za tenhle pohled do dětství. Jak jsem slíbil, tak pokud byste chtěli se teď zeptat na něco ještě z té doby, pokud vás ty věci napadají teď, abyste nemuseli čekat dokonce, i když samozřejmě na konci bude taky prostor a můžeme klidně se potom i vrátit k něčemu, ale je-li něco teď, co byste chtěli se zeptat na tu dobu dětství, řekněme těch té první dekády mezi lety 27, 37, 38 v Liberci, tak máte prostor. Asi jste řekla úplně všechno, jste povídala, jste říkala, že nebudete vědět, o čem mluvit a povídáte a povídáte, no, ani mě nepotřebujete tady. Jako. Pokud ne, nechci vám to brát, tak já se posunu dál v čase a když vás něco napadne, tak jak říkám, klidně se k tomu můžeme vrátit ještě i v průběhu a na konci. Já jsem říkal na začátku, že jste odcházeli 3 dny před záborem Sudet. Tak mě zajímá, jaký je ten vstup do Prahy pro někoho, komu je 11. Co si z té doby vybavíte, jaký to byl? Vy jste říkala teda, že ten, kdo odejde, tak bude zrádce, že jste vlastně to jsme jako... si říkali v Sokole. No, tak jak jste se takhle jako se zradou dostala do Prahy? No, tak samozřejmě bylo to strašně dramatický, pokud se pamatuju ještě. Tak jsme přišli do Prahy, zkoušelo se zatemnění, byla mobilizace, lidi chodili v průvodech a volali, dejte nám zbraně, dali jsme si na ně, na to se dobře pamatuju. A taky nevím, jak to bylo, ale někteří měli plynové masky, tak se učili s tím dejchat. A bylo to strašně dramatické. My jsme neměli byt, pochopitelně, když jsme přišli, protože bylo hodně těch uprchlíků z těch Sudetů. Já to, ty čísla neznám, ale myslím, že jich bylo hodně. No a takže jsme bydleli nejdřív v Karlíně, kde měl, tatínek můj měl, takhle ještě to jsem měla říct, v Liberci měl velký obchod Vlnou a taky malý obchod. Tak ten velký obchod, to se mu podařilo ještě do ty Prahy nějak přesunout a tam ten obchod druhý, ten tam zanechal ze vším. A včetně mýho kola, čeho jsem já nejvíc litovala. Ale takže jsme bydleli v tom skladu, protože jsme neměli vůbec žádný byt a tam byla jedna místnost, která byla zřejmě kdysi nějaká kancelář, tak tam jsme měli postele a tam jsme bydleli nějaký čas, nevím přesně jak dlouho. A já jsem zrovna, když jsme byli, teda odcházeli z Liberce, tak jsem zrovna začala chodit do gymnázia. Tehdy se dělaly zkoušky do gymnázia, byla jsem přijatá, tak 14 dní jsem tam chodila. No a teď jsme přišli do ty Prahy a naši mě dali do nejbližší jako střední školy, což byla v Karlínská reálka. To bylo blízko. No a tam jsem se vlastně poprvé setkala, bych řekla, s takovým antisemitismem, který mě strašně zarazil. A jako to jsem dost dobře vůbec nemohla pochopit. Tam děvčata se bavili o Sokole a já jsem se ptala, kdy chodí cvičit, že bych ráda taky zase chodila. A oni mi tehdy řekli, no já nevím, jestli tě tam vemou, když jsi židovka. No a to pro mě byl teda dost velký šok, protože jsem chodila do toho Sokola opravdu od první třídy a nikdy nikdo na to nepoukázal a teďka tohle. A to ještě dávno tady Hitler nebyl a takovýhle. Tohle to se mi stalo. No a potom maminka Můžu ještě tady u toho? Zkusila jste to tam potom jít, nebo vůbec ne? Vůbec, prostě to byl pro mě takovej náraz, že jsem tam vůbec nešla. To znamená, jestli tomu dobře rozumím, tak jako oni už vlastně věděli někdy na podzim 38, že k ním do Sokola nepřijímají
To nevím, jestli to věděli nebo nevěděli, asi přijímali nebo nepřijímali, to nevím, já jsem se nepokoušel tam vůbec jít. Tak já jsem vás přerušila o mamince. Teď nevím. Jo, no a tak za nějakou dobu maminka, potom moje maminka byla opravdu taková šikovná ženská a našla byt na Žižkově blízko a tam jsme se pak přestěhovali a tam taky jsme se setkali hned s takovým prostě projevama antisemitismu. Nad náma bydleli nějaký lidi shodou okolností, taky velcí sokolové a ty pokřikovali pořád ta banda židovská, přistěhovalecká, na to se pamatuju. A dokonce i dělali takový naschvály, že třeba když se věšelo pralý prádlo na balkon do dvora, tak to jednou taky něčím polili a tak dále. No, říkám, maminka ale si to s nima dost brzo vyřídila, ale působilo to na nás, na všechny, teda hrozně špatně. No, tak tam do ty reálky jsem chodila 2 roky a taky shodou okolností tady s Evou. No a vím, že jsme, to je taky taková veselá příhoda, my jsme museli na to náboženství, nevím proč, mít asi 4 knihy. A já jsem je neměla, já jsem z toho Liberce měla jenom asi 2. A když jsem žádala tátu mýho, aby mě je koupil, tak on teda řekl, prosím tě, to ti stačí. Nevím, myslím, že tak jako příšerně začal šetřit, nebo já bych řekla škudlit dokonce, že si to snad uvědomoval, že už nikdy nebude moc mít ten obchod a že dělal si pořád starosti, z čeho budou žít a tak dále. No prostě odmít mi ty 2 knihy koupit, takže já jsem to, co bylo v těch knihách, neuměla na rozdíl od Evy, tady neuměla všechny. Tam měla všechny 4, tam měla všechny. A ten pan, nevím už, jak se jmenoval, mě dal potom 2 z mravu a 4 z náboženství. A já jsem tátu žádala, aby mě od toho náboženství dal osvobodit, což bylo možné. Mm-hmm. A on řekl, ne, trval na tom, ty tam budeš chodit. Mm-hmm. Říkal vám proč? Nebo? No, on, já nevím, proč na tom tak trval. Jenom 2 knihy, ale prostě chodit budete. No, chodit budu. No, tak ale ono to teda dlouho netrvalo, protože potom tam jsem chodila jenom 2 roky, pak nás vyhodili, že jo, z té školy, pak jsme nesměli chodit už do školy dál. Já se ještě zastavím u toho, řekl bych, dost krutého zážitku s těmi sousedy, kteří na vás tam pokřikovali, těch lidí, kteří přišli ze Sudet, byly desítky tisíc. No. Mnoho z nich mělo špatné zkušenosti. Třeba, já nevím, ve škole bylo vás víc ne, lidí, kteří nepamatuju se ve třídě, že by byl někdo ještě jiný. Mm-hmm. Jenom se pamatuju, že jsem vůbec neuměla tu němčinu, co se tady ty děti učily, protože ačkoliv my jsme mluvili jako děti samozřejmě s německýma dětma, německy jsme uměli, tak prostě ta němčina mi tady vůbec nešla, protože oni se učili jenom gramatiku, nic jiného. Jste neměla pražskou němčinu teda. No, nevím. Já jsem to neuměla, tu gramatiku. My jsme si učili mluvit jenom a číst a tak dále. S někým ze svých kamarádů z Liberce jste se tady nesetkala? No, setkala jsem se, ale že bychom se nějak moc stýkali, to ne, jenom tak občas jsme se ještě tak vydávali.
Ale ten můj hlavní kamarád, s kterým jsem si vždycky hrála, protože jsem si nikdy nehrála s holkama, nevozila jsem kočárek a panenku na rozdíl od mý sestry. S tímhle klukem jsem si vždycky hrála fotbal, jsme hráli a můj táta to ve mně strašně pěstoval, ty klukovský sklony. Koupil mi dokonce kopací míč, takže já jsem byla dost cená. No ale ten kluk, když za ním přišli kluci, tak se dost styděl, že kamarádi s holkou. Mm-hmm. To jsme jenom, když tam neměl kluky kamarádi. Jasně, tomu rozumím. To tehdy nebylo, takže ty děti si hrály dohromady. Moc teda. Kdybych se zeptal, vybavíte si, tak když budu počítat, vám bylo 12 nebo necelých 12, když vznikl protektorát 11,5, tak změnilo se něco, pocítila jste nějaké změny s tou druhou republikou a pak tím březnem 39 a protektorátem a příchodem německé armády? A... No tak ty první změny a ty, které se mě nejvíc dotkly, to byly potom, když jsme nesměli chodit do školy. Mm-hmm. Tak to jsem vlastně ještě byla taky takový dítě. Měla jsem chodit do školy, moje maminka měla představu, že se musíme něco vyučit. I moje sestra, i já. Ona byla teda starší o rok, takže ona ještě jako dodělala, ona chodila do Měšťanky, takže dodělala tu povinnou školní docházku, ty tři Měšťanky. A šla se učit k nějaký švadleně, což byla známá našich. A no ale tak nic se tam moc nenaučila, říkala vždycky, že dělala jenom víc pávky, nic jiného. No a mě maminka vyjednala, to byla hrůza, mě dala učit k nějakému kožešníkovi na Žižkově na Vohradě, což bylo dost daleko od tamta, kde jsme bydleli dole, tam nějaké kino Poreč. No a to byla teda hrůza, já jsem tam každý den chodila pěšky na tu ohradu i s jídlem, se si nosila kastrolek nebo tak. A tam jsem celý den seděla mezi dospělejma lidma a párala jsem starý kožichy. Tehdy se z těch kožichů dělali límce a čepice a tak. No ale dlouho jsem tam naštěstí nebyla, protože taky součást toho mýho učení bylo to, že jsem šla takzvaně lifrovat. To znamená, když si tam někdo něco nechal udělat, tak se mu to neslo domů. A ne pokaždý, ale někdy. A no a tak mě ten pan vedoucí, to byl majitel, poslal, abych tak jednou šla něco, nějaký límec a čepici. A já jsem ten límec cestou ztratila. No tak to byl strašný průšvih. A maminka to musela jí zaplatit a víš, že jako... A on byl ale rád, že se mě zbaví, takže pak už jsem tam nechodila dál. Naštěstí to dlouho netrvalo, já jsem tam byla nešťastná. A byl rád, že se vás zbaví, no, protože... No, protože věděl, že jsem ze židovské rodiny. Že by to pro něj mohlo znamenat. Že by to, no, stejně bych tam bývala dlouho nevydržela a hlavně bych se tam nic nenaučila. Vy jste zmínila, že vlastně na váš život začaly dopadat už různá protižidovská nařízení, teda škola, kam jste nemohli chodit. Vybavíte si ještě některé z té doby? No a potom to bylo, židovská škola byla samozřejmě připlněná, tam jsem se nedostala, tak jsem chodila do takového toho kroužky se tomu říkalo. To byly pár dětí, vždycky tak do deseti na nejvýš, a učili tam taky
kantoři, kteří, židovští kantoři, kteří nesměli učit už potom na normálních školách. No ale to se pochopitelně platilo, to už nevím kolik, ale takže... No tak tam jsem chodila a vždycky na konci toho školního roku se dělali potom ty zkoušky z toho učiva v té židovské škole. Takže tady v Jáchymce. Jáchymce. Protože vy jste tady byla poměrně dlouhou dobu, vlastně od vzniku protektorátu až do března 43, což jsou 4 roky. No. Jak na vás dopadala ta různá omezení? Vy jste postupně asi někam nemohla? Ze začátku ještě jsme měli i kola a vím, že se táta s náma jezdíval na kole, ale pak se musela všechno odevzdávat, lyže, taky jsme jezdili ještě lyžovat, ale pak se to muselo všechno odevzdat. I kola, i lyže, i ruksaky, ano všechno, že jo, se muselo tehdy odevzdávat rádia. To si pamatuju, když táta šel s tím rádiem, který se musel odevzdat, tak tam hrábnul takhle dozadu a něco tam přetrhal a já jsem měla šílený strach, že se to někdo doví, až to bude odevzdat a že se mu něco stane, měla jsem u něj hrozný strach. No a tak co dál, no a potom, nevím už, jak to bylo dál, no a potom na podzim v 41. roce přišlo nám řízení, že se musí nosit hvězdy. No a to se taky pamatuju, že jsme šli, to už jsem měla ty mý věrný kamarádky, s kterýma se kamarádím do dneška. Jedna bohužel je hrozně nemocná, ale s tou druhou se kamarádím. A šli jsme my 3 holky po ulici a oni měli našitou tu hvězdu a já jsem ji neměla, protože naše maminka si myslela, že my ji nosit nemusíme. Jako míšence. Jako míšence, jako sestra a já. No a to byl tak jako i zážitek, na který si vzpomínám, jak jsme šli po ty ulici a proti nám šla nějaká paní. Odplivla si a řekla mi, to se nestydíš, kamarádice, se židovkama. Tak jsem přišla domů a řekla jsem, tak já tu hvězdu nosit chci taky. No, tak od té doby už jsem ji pak nosila, pak už jsme začali chodit i na Hagibor. My nevím přesně od kterého roku a taky se nepamatuju, jak jsem se seznámila s těma mýma kamarádkama, ale na ten Hagibor jsme chodili strašně rádi a téměř každý den. No a taky se stávalo, že byl někdy zavřený, že Němci prostě to hřiště zavřeli, ačkoliv mohli v Praze jít kamkoliv, tak zavřeli ten Hagibor a tam hráli nějaký fotbal nebo já nevím co. No a my děti, co jsme bydleli teda na Žižkově a tam kolem na Vinohradech, tak jsme chodili taky často na ten starý židovský hřbitov. Dneska jsou to Málerovy sady. A tam jsme měli výbornou partu, tam jsme chodili taky hrozně rádi. Tam vzadu byly už takový zarostlý hroby, takový, ještě byla na nich tráva, nějaký takový kytičky, takový nějaký ty polní kvíti, takže zejména v letě jsme tam hrozně rádi chodili a tam na takových těch hrobech jsme tak chvílema leželi a opalovali se, protože nám taky strašně chybělo, že jsme vůbec nesměli jako někam do přírody. A tam bylo aspoň trochu ty travičky. No ale taky jsme tam hráli například vybíjenou a takové hry, což ze začátku budilo velký odpor. Řekli, že tam teda, že se to jako znesvěcuje ten
hřbitov, no ale pak si na to zvykli a nechali nás tam. A no tam jsme prožili hezký chvíle na tom hřbitově. Jenom vždycky bylo strašně smutný, když pak přišel nějaký ten kamarád nebo kamarádka se loučit, že nastupuje do transportu. Což pak muselo být ale poměrně časté, ne? No, někde to bylo poměrně, to bylo dost často. Vy jste věděli, kam odcházejí? No, my jsme mysleli, no teda ty první transporty, že jedou do lodže, to jsme věděli. Mm-hmm. Tam taky šly ty holky Arnsteinovy například, s kterými jsme se kamarádili. No ale že potom z Terezína odcházejí transport ještě dál, to jsme nevěděli. Zajímalo by mě, vy jste říkala, že vaše maminka, když jste ještě bydleli v Liberci, tak u vašem tatínkovi říkala, že je zbytečný pesimista. Jestli si vybavíte potom, jestli se o tom bavili, jestli hledali ještě nějakou možnost nebo... No, bavili se o tom samozřejmě, ale můj táta teda byl ze 6 dětí a ty sourozenci drželi dost jako pohromadě a pro něj to byl strašný utrpení, když ty jeho sourozenci i s rodinama postupně všichni odcházeli. A vlastně nikdo z nich se nevrátil. A ta jeho sestra, která byla ve Vídni, byla potom v lodži a ta ještě našim psala, vím, že jí tam naši posílali nějaký balíček. No ale ta neměla šanci přežít, to už byla stará paní. A ještě bych se zeptal na jednu věc, ten váš zážitek s tou paní, která vás potkala s kamarádkami, co už měli přišité židovské hvězdy. Myslím si, že nad tím jako často přemýšlím, že jak se ten svět začal měnit ve chvíli, kdy část lidí, které potkáváte na ulici, a teď to beru z hlediska většiny, prostě začne nosit nějaké označení, že Helga Hošková v tom svém deníku někdy v záznamu z října 1941 vzpomíná na to, jak ten první den, kdy vyšli s hvězdou a jeli tramvají, tak jak každý člověk se podíval, aspoň nenápadně. Vybavíte si tohle, jak se lidi chovali k vám, jaké byly jiné reakce než tahle taková dost krutá, že jak se ten svět začal měnit i pro ty lidi. Myslím, paní Hindráková říkala, že i ten druhý, že i ta společnost si musela na tohle zvyknout. Jako jo, že jak to probíhalo? Tak my jsme teda tramvají vůbec nejezdili. Aspoň co já si pamatuju, na ten Hagibor jsme chodili pěšky, to bylo teda dost daleko, ale chodili jsme pěšky a vím, že bylo nejdřív takové do omezení v té tramvaji, že se muselo jezdit jenom v zadním voze a když byly ještě takové ty vagóny, jak se jim říkalo, už nevím, jak byla ta plošina vevnitř, tak v té zadní části. Takže... Jestli si vybavíte jiné reakce těch lidí, co... Já když tak o tom přemýšlím, tak mám takový dojem, že si vzpomínám jenom na ty špatné reakce, že si na nějaký dobrý... Ještě se pamatuju na jeden zážitek, to bylo teda taky... Měla jsem sestřenici, která, to byla dcera mýho, teda bratra mýho tatínka, čili ona neměla se Židama vůbec nic společného. Oni bydleli na Kladně, taky se z toho Liberce pak odstěhovali. A ona k nám občas jezdívala. Byla starší asi o 4 roky než já. A já se pamatuju, že jsem strašně toužila jít do kina. A vůbec už nevím, na co to bylo, ale hrozně jsem toužila jít do kina. A ona řekla, že se mnou půjde. A to už se dávno nesmělo jít do kina. No a tak jsme vyšli z domova a nevím ani, jestli ty naši o tom věděli, oni by mi to asi bývali zakázali. No a šli jsme a já jsem
měla takovou kabelku malou a tou jsem si tak toho jezdu přikryla a přišli jsme, bylo to myslím v kyně Alfa, co se pamatuju, ona šla koupit lístky a teď už jsme šli jako dovnitř a tam mě načapal ten nějaký ten, uvaděč, co tam kontroloval lístky a řekl, a já jsem ve mně úplně stuhla krev, protože jsem si myslela, že viděl tu hvězdu, ale on řekl, že to je mládeži nepřístupný a že tam nesmím, jo. No ale to bylo hrozné, to jsem se teda příšerně viděla. To byl film, který byl Židům a mládeži nepřístupný. A vůbec ale nevím, o jaký film šlo, ale hrozně jsem ho chtěla vidět. Děkuju. My se za chvilku přesuneme vlastně do toho roku 43, kdy odcházíte do Terezína, ale přesto ještě nabídnu tady prostor, jestli se chcete na něco zeptat na to období, které mě přijde jako nesmírně zajímavé, vlastně, že žijete 4 roky tady, od roku 39 do roku 43 v Praze, kdy ty světy už vlastně vstupují do toho, čemu se pak říká to ghetto bezezdí, kdy vlastně ti lidé jsou odděleni, ale zeď tam není, to znamená, že je vidět na obě strany. Jo, tady vidím a teď my vám dáme ten mikrofon, který vlastně nebudete slyšet, my nebudeme slyšet vás, ale budete slyšet v záznamu, takže mluvte nahlas a zároveň do mikrofonu. Já bych se chtěla zeptat na ty vaše kamarády, když odcházeli, řekněme, do toho Terezína, do jaké míry oni cítili strach a obavu? Tušili, až jak moc zlé to tam bude, nebo v té době ještě nevěděli ty děti přesně, jakoby do čeho jdou? Jestli ti vaši kamarádi, kteří odcházeli potom už do transportu do Terezína nebo do lodže, tak jestli se báli, jestli cítili strach, jestli věděli aspoň trošku, do čeho jdou, nebo jak to, jestli jste se bavila se svými kamarády o tom? No, tak já se nepamatuju, že někdo by měl strach. Vím, že se lidi na to připravovali, že si dělali všelijaký třeba jížku do zásoby, nebo že se pekli takový keksy všelijaký, anebo že si lidi barvili ložní prádlo a ručníky. A takový přípravy se dělají, ale nepamatuju se, my jsme chodili na ten hagibel, že bych se tam bývala, že bychom se bavili o tom nějak, že to, co tam bude, a že to bude nějaký hrozný. A já se na to opravdu nepamatuju. Já jestli si vybavuji z toho jednoho rozhovoru s vámi, tak tam dokonce vy jste říkala, že jste chtěla užít taky, no, že vlastně většina to kamarádů vám odcházela pryč a že nakonec tam jste říkala, to bude. My se docela těšili do toho Terezína, protože tady už vůbec skoro nikdo nebyl. Tady už nikdo nebyl. Ta masa těch dětí, s kterými jsme se kamarádili, kteří chodili na ten Hagibor nebo na ten Žbitov, tak nikdo už téměř tady nebyl, protože i ty chlapci z těch míšených manželství už od, třeba ta má přítelkyně, ta byla taky míšenýho manželství, měla bratra staršího a ten odešel už někdy na podzim, já nevím, v září 42. tým roce. Takže my jsme se docela těšili, abych tak pravdu řekla. Děkuju. Máme tam další dotaz. Dobrý večer, Jan Pokorný, moje jméno. Můj dotaz se bude týkat věci, které už pan moderátor před pár minutami zmínil. Vy jste říkala, že jste vlastně to prvorepublikové dětství prožila docela idylicky, ten vztah vašich rodičů jste charakterizovala vlastně jako láskyplný. Ono to určitě dokládá i skutečnost, že tedy vstoupili do toho smíšeného manželství. Potom ale, co vznikl protektorát, vy jste se dostal vlastně do věku, kdy jste určitě byla tedy vnímavější ke svému okolí, určitě třeba i kritičtější vůči svým rodičům v těch 14-15 letech. Mě by zajímalo, jak jste vnímala jejich vztah v těch letech, dejme tomu 40 až 42, jestli třeba na ten vztah nějak působily opravdu ty negativní věci zvenčí, to jestli třeba vaše maminka, teď to nemyslím ve zlem, nelitovala třeba to, že právě vstoupila do manželského svazku s člověkem židovského původu, protože to vlastně obnášelo problémy i pro ní, jestli se ta lítost nedostala, nebo jestli to naopak tedy vedlo k tomu, že je to ještě více stmelilo, protože věděli, že pokud to neštěstí, co vás postihlo, nebudou snášet společně, tak není šance to zvládnout. Doufám, že jsem to formuloval dostatečně srozumitelně.
formulovávat ještě. Já to špatně slyším, promiňte. Možná od nás tam je slyšet líp, než od tam. Ten dotaz byl, že vlastně, když jste mluvila o té době první republiky, a tak, že to bylo jako idylické dětství i vztah vašich rodičů, to, a ta otázka směřovala k tomu, že jestli v době, kdy vám bylo 14, 15, už potom, když jste žili v Praze, a vzhledem k okolnostem, tak jestli se neměnil i vztah vašich rodičů, jestli třeba maminka někdy, a teď jako abyste to nebrala ve zlém, třeba nelitovala toho, že vstoupila do takového manželství, neuvažovali o rozvodu? Nebo ne, tak, to tak. Určitě ne. Vím dokonce, že někdo jí nutil, ale nevím kdo, aby se dala rozvíst a že řekla, že to nikdy neudělá. Mhm. To vím. Ta otázka ještě byla, jestli to třeba stmelilo vaše rodiče, vlastně tady ta situace. Tak to nevím, jestli to stmelilo, myslím, že ne. No, byli dost stmelení. No, to myslím, že nějak zvlášť. Mm-hmm. Jo, a ještě jednu věc jsem chtěla říct. My jsme, když jsme byli v Liberci a byli jsme malí děti, tak byla u nás takový německý děvče, taková pomocnice v domácnosti, byla to teda Němka a měla být taky u nás proto, aby s náma mluvila německy, aby jsme se my naučili německy. Ale ona se naučila od nás česky, takže s náma mluvila česky, jenom rodiče s ní mluvili německy. No a když přišli jsme potom do Prahy, tak ona přišla s náma a pak si jednou zavolali na gestapo a řekli, jak je, všechno věděli, to je zajímavé, jak je to možné, že ona Němka a že slouží u Žida. No tak musela samozřejmě pryč, no a já jsem to strašně litovala, já jsem jí měla hrozně ráda, ale už jsem se s ní nikdy nesetkala. Děkuju. Tak ještě dotaz. Tady zase chvíličku jenom poprosím mikrofon. A co ten... Dobře. Co ten pán vlastně říkal? To, co jsem vám říkal, ale... Já už nevím, co to bylo. Ne, to nám co jste odpověděla. Jo. No. Dobrý večer. Já bych se vás ráda zeptala, jestli teda v tomhle období, kdy vlastně Židé byly vystavováni čím dál větším a vysloveně nesmyslným třeba omezením, jestli někdo teda z té nežidovské většiny vám třeba projevil někdy nějakou solidaritu, ať už s dětí nebo s dospělými. Tak já si opravdu na nějaký zvláštní projev solidarity nepamatuju. Vím, že maminka měla příbuzný tady někde v nějaké vesnici u Lysí nad Labem a že tam jezdívala občas a přivezla tam nějaký proviant, ale jestli to byl projev solidarity nebo projev toho, že byli trochu příbuzný nebo že ona jim za to něco platila, to teda nedokážu posoudit opravdu. Děkuji. Prosím. Díky za dotaz. Teď budeme zkoušet dva mikrofony, bude to najednou. Jako, jo, to. Já jsem se chtěla ještě zeptat, jestli vlastně v tomhle období to zpracovávání toho, co se dělo, co jste vlastně, co na vás přicházelo z vašeho okolí, ty rodiče nechali na vás, nebo jestli se s váma o tom nějak hodně bavili, nebo jestli tak prostě doufali, že si to sami s kamarádkama nějak vlastně zpracujete, strávíte. Slyšeli to dobře, jenom se nám to rozléhá, tak já to ještě to, jestli to, čím jste procházela v téhle době, když na vás dopadala různá omezení, tak jestli... Když jste to musela nějak zpracovat, jako jo, tak jestli rodiče s vámi o tom mluvili, nebo to nechávali na vás a bavili jste se o tom s kamarádkami, s kamarády, o tom, že nesmíte někam chodit, že něco nesmíte dělat, že ten život se mění. Tak si rodiče s náma o tom mluvili, rodiče hlavně dbali na to a my taky, teda musím říct, že v tom jsme byli strašně ukázněný, abychom byli v 8 hodin doma a že někdy to bylo krutý, teda zejména v létě,
že se nám teda opravdu ani z toho Hagiboru, ani z toho hřbitova nechtělo domů, ale že to si ne, že jsme se neodvážili prostě přijít pozdě. Mm-hmm. Vím, že naši vždycky už koukali z okna, si jdu a pamatuju se, jak jsem vždycky lítla dolů v potom Žižkově, dolů po těch kočičích hlavách. Tehdy se nosili takový ty dřeváčky, takový ty botičky, ty sandálky s dřevěnou podrážkou, jak to tam klapalo. No ale neodvážila jsem se, ani nikdy jsem to neudělala. Mm-hmm. Oni snad předpokládali, že už máme dost rozumu a že se dějou. Zaprvé jsme viděli, že každý týden nebo každý den byly seznamy popravených, zejména po Heidrichiádě. No ale a byl takový teror, lidi se báli opravdu. Mm-hmm. Možná mě to totiž vrtá hlavou taky, tady to vlastně, pro vás to asi byl normální svět, ale to, že vy jste říkala, tatínek rád lyžoval, vy jste s ním jezdila, v nějaké chvíli musíte odevzdat lyže, to prostě bylo tak, jako, že to tak je, nebo... No ne, samozřejmě, že jsme toho litovali, no, no ale co se dalo dělat? Vím, že jsme měli se sestrou taky potom ještě kola a ty jsme dali ty sestřenici, jo, to jsme neodevzali. No a táta musel odevzdat auto například a tak dále, no ale... Tak to bylo, no. Nikdo se tomu nevzepřel, aspoň já se nepamatuju. Já možná jsem nemyslel si vzepřít, ale přemýšlím nad tím, jako, že taky mám děti a že jako jsem možná ve věku těch rodičů, kteří to museli nějak vysvětlovat dětem, že jak se tohle vysvětlovat. Já nevím, my jsme tohle to snad chápali jako jo. Samozřejmě, já nevím, opravdu. Ne, možná to je odpověď, jako jo, že se to stává nějakou samozřejmostí. Prostě, že se pořád byly nějaké omezení, že jo? To byly potravinové lístky, samozřejmě to Židi měli menší příděly, nesmělo se chodit nakupovat kdykoliv, to byla jenom určitou dobu se smělo jít nakoupit. No a já nevím. Protože já bych třeba jako potravinové lístky pochopil, je těžká doba, jsou potravinové lístky, ale jako chodit do parku pro určitou skupinu, no. Mi přijde, že jako prostě je asi nepochopitelné. No, to bylo nepochopitelné a to jsme, já vím, že jsem zejména těžko snášela, že jsme nemohli nikam ven mimo město, že se nesmělo nikam. A třeba v létě bychom se bývali určitě strašně rádi, šli někam koupat nebo tak, ale nevím, nějak jsme to chápali, že tak to je, no. Ještě se zeptám, a možná ta otázka teda bude hloupá, jo. No. Jiní lidé chodili dál do parku a koupali se, to je jako, je to do tak, kina jako, chodili, jo. Na, no, všude. Jo, jaká, někdo, že by projevil solidaritu s tím, že by vám řekl, tak já taky nebudu chodit. No to vůbec, no. Vůbec, já teda, mě ne. Jo, no to... možná někomu jinému, ale mě ne. Přemýšlím nad tím, jako. Si myslím, že takový odboj. Dobře, děkuju. Tak jestli ještě k tomu se přesuneme. Tak jestli můžeme, tak se přesuneme do toho března roku 1943. No. Jsem říkal, že tento povolání do transportu přišlo i na vás. Váš tatínek s vámi nešel? Ne, ale to byla taky, to byla, myslím, o těch Němců i taková součást toho jejich, že ty děti šly sami, že ty rodiče tady zůstali a ty takzvané židovské polovičky šly třeba do toho Terezína až někdy v 45. roce. A váš tatínek nešel? A náš táta nešel vůbec, protože když dostal povolání do transportu, byl těžce nemocný, měl mozkovou příhodu a já nevím, co všechno, a ležel v nemocnici v Dušní ulici, tam byla nějaká židovská, nebo aspoň tak to říkali, a tam snad ještě fungovali dokonce,
Takže on byl v té nemocnici a vůbec už do toho transportu nenastoupil, ale nedostal snad ani dokonce povolání. Ale myslím si, že kdyby ho býval dostal, že by to býval nepřežil. A vy jste prostě odešla se sestrou? My jsme odešli se sestrou, to bylo teda to loučení, bylo strašně těžké, ale možná, že to zní hloupě, ale myslím, že to bylo těžší pro ty rodiče než pro nás. Protože my jsme to tak jako, aspoň já jsem měla takový pocit, že tam bude něco novýho a tak dále, že tady už je to všechno takový na nic. Byla jsem samozřejmě smutná a tak dále, ta poslední večeři jsme měli, ještě maminka měla schovaný sardinky, tak jsme ještě měli sardinky. A na to se pamatuju a to loučení bylo strašně smutné. No ale pak jsme přišli do toho veletržního paláce a měli jsme strašný štěstí, protože v tom našem transportu jeli takový mladý kluci z ty Lípy. Ta Lípa byl takový pracovní tábor pro mladé muže, teda tam pracovali v zemědělství. A část nich byla v tom našem transportu. Takže to bylo, a oni byli takový, zaprvé měli sebou harmoniku a tak večer tam hráli a když přišli ty Němci na kontrolu, tak oni už věděli, jak se mají chovat, oni hned veleli pozor a já nevím co. Takže a pak, když jsme nastupovali do toho vlaku, protože jsme tahli ty ruksaky těžký, to bylo taky, Tak nám strašně pomohli, protože jsme byli takový holky ještě, no spíš tak víc jsme vypadali jak děti, než dospěli. Vám bylo 15,5? Mně bylo, no v listopadu mi bylo 15 a začátkem března. A sestra byla starší? A sestra byla o rok starší, no. Ale byli jsme takový holky, takový malý holky jsme byli. Vypadali jsme jak děti, no. A já když se zeptám na ten Terezín, já vím, že asi bychom mohli strávit možná celý tenhle pořad v Terezíně, kde jste byla tedy 2 roky. Mě tam zajímají 2 věci. Jedna z nich je, já vím, že jste chodila ven do toho Landwirtschaftu, do zemědělství. A tam mě vždycky zajímá vlastně, jaký byl ten kontakt, nebo jak probíhala nějaká komunikace s četníky, kteří tam byli na té bráně s tím vnějším světem. A vím, že vlastně z těch vzpomínkách jste zmínila, že jste sem tam přenesla nějakou zeleninu, tak jak vlastně to? Když my jsme přišli do Terezína, tak to bylo začátkem března a to už byly krásné slunné dny, ale noci byly strašně studený. No a v tom veletržním paláci jsme byli 3 dny a najednou tam vypukla taková nějaká fáma, já nevím, jak se to tam vzalo, kdo to rozšiřoval, ale řekli nám, všechno vám vemou, jenom vám nechají to, co máte na sobě. Tak my jsme si oblíkli úplně, tehdy ještě holky tak nenosily kalhoty, to jedině tepláky se nosily, ale jinak kalhoty. Takže my jsme si vzali ty tepláky na to sukni, na to ještě, já nevím, že jsme málem nedali ruce k sobě, tak jsme byli navlečený, protože jsme tomu věřili samozřejmě. No a teď jsme šli, a taky ten, každý směl mít samo 50 kilo, no to jsme samozřejmě nemohli uníst, takže něco jsme měli v kufru a hodně toho jsme měli, nějaký jsme měli velký ruksak, jsme měli na zádech. No a šli jsme potom z toho, z těch Bohušovic do Terezína pěšky, tehdy se ještě chodilo pěšky. A přišlo se do takzvané Šlojsky a tam jako byla ještě taková nějaká prohlídka, tam to dělali nějaký
takový ty německý ženský, kterým se říkalo berušky. A ty taky prohlíželi ty zavazadla, když se jim něco líbilo, tak se tak to vzali a tak dále. A já vím, že jsem měla strašnou radost, že se mi podařilo províst hodinky. Měla jsem hodinky a táta mi je zabalil nějak šikovně. Taky si lidi brali takové věci jako prášek na nádobí například. To byl takový v takový krabičce a on mi to do toho dal. Takže já jsem ty hodinky pronesla. A tak to jsem byla hrozně ráda. A pak jsme byli v takové šlojce, se tam byly kasárna, kde byl obrovský sál. Tam byly třípatrový kavalce a tam jsme byli asi dva dny. A vím, že nejhorší dojem na mě udělali tam ty latríny. Že o tom teda tak mluvím, to bylo něco nepředstavitelného. A potom taky ten první den, když jsem, mohli jsme jít na ten dvoreček ven, jako, a tam najednou jsem viděla, jak mužský obklopili jednoho muže, a teď ho tam začali mlátit. A to byl pro mě teda takový zážitek hrozný, tekla mu krev z nosu a tak dále. A on, pak jsem se dověděla, že to byl ten Ada Fischer, což byl ten popravčí, ten kat terezínský. No a potom dál to bylo tak, že to bylo v době teda, kdy byl Terezín hodně přeplněný a byla tam tyfová epidemie. Takže všude byly takový ty úmrčí hlavy pověšený a jako ty takový plakáty, tam bylo napsáno Hände waschen a takový tyhle. A přišel za náma taky ten bratr, ty mý kamarádky, který byl těsně po tom tyfu, už byl teda jako, ale vypadal příšerně, slezly mu vlasy a tak dále, tak to byly takový ošklivý dojmy. No a protože tam bylo, to bylo hodně plno, takže my jsme se nedostali do toho dívčího domova, to bylo úplně přeplněný a dali, nevěděli, co s námi, protože jinak ty mladí lidi šli třeba s těma maminkama, nebo kluci stát do kasáren mužských. No a my jsme, oni nevěděli, co s námi, takže nás dali do takového domova pro takový menší děti, tak o 9, 10 asi, tak dále. A, no a hned tu první noc jedna holčička, která spala nade mnou, počůrala na mě. Takže to jsem byla úplně teda hotová, protože jsem ještě měla všechno takový čistý z domova. Tak no a tam jsme byli v tomhletom hajmu jsme byli, já nevím, asi měsíc nebo 6 neděl, to už nevím přesně jak dlouho, a pak jsme se dostali teda do toho dívčího domova na ten známý L410 a tam už to bylo prýma. A k těm četníkům? No a teď ze začátku jsme taky nás zařadili, každý musel dělat takzvaný hundrčav, to znamená 100 hodin na nějakých takových podivných pracích. My jsme například nosili nějaký heraklitový desky pořád sem tam a takový pomocný práce. No a pak jsme začali pracovat nejdřív v takovým v šancích, mezi šancema byly takzvaný Jugendgarten, to byly zahrady pro mladší děti, pro mladší mládež, tak tam jsem nejdřív pracovala a pak jsem se dostala do toho Landwirtschaftu, no a tam jsme někdy dělali nepříjemné věci, jako
Vím například, že jsem v Kyrnu byla celý týden u mlátičky, když se mlátilo obilí, to bylo hrozně nepříjemné. No ale taky jsme se dostali třeba tam za Terezínem, bylo velikánský pole s rajčatama a my jsme ty rajčata, jak se to takhle uždibuje, tak to jsme dělali. No a některý už byli zralí, tak samozřejmě za prvé jsme to jedli tam a za druhý jsme to nosili domů. No, ale to bylo taky docela nebezpečné, protože se muselo jít přes tu, ten četník chodil s náma samozřejmě, a pak se muselo jít k té bráně, kde se předtím odevzdávaly průkazy, aby to všechno teda štimovalo, tak no a někdy tam byly tyhle ty berušky takzvaný a ty dělali i osobní prohlídky a když někomu přišli na to, že něco jako má, tak to bylo dost nebezpečné, no ale já se nepamatuju, že by se mi někdy něco takového stalo. Takže s četníky tak, jste problémy měla v tom? Ne, vůbec ne. A pak jsem jeden čas, to vůbec taky nevím, jak jsem se k tomu dostala, to byla bezvadná práce. A sice jsem pracovala u bourců Morušových. To jsme chodili jenom taková úplně malá skupina, bylo nás asi 8 jenom, chodili jsme tam směrem k pevnosti a četník chodil s náma. A tam byli bourci Morušovi v takový boudě a ty se museli krmit a sice tak, že tam kolem rostly ty moruše, my jsme trhali ty listy a dávali jsme jim to na takový jako síta, tam se topilo. To byla bezvadná práce, taky tam to bylo v době, kdy tam kolem nějak zrály jabka, takže jsem se tam najedla i jablek. Ale bohužel jsem tam byla jenom strašně krátce. No a pak jsem taky onemocněla, dostala jsem těžký zápal plic a byla jsem 3 měsíce na marodce. A to bylo taky zrovna v té době, kdy bylo to sčítání v té bohušovické kotlině. Takže my jsme tam teda nešli do té kotliny, ale museli jsme my, co jsme byli nemocní, jít do těch vrchlabských kasáren, tam byla nemocnice a tam jsme leželi po 2, po 3 posteli a přišli tam Němci a sčítali nás jako osobně. No a já už jsem byla tehdy v té době po tom zápalu plic a už jsem byla dost tak jako dobře na tom, ale pak potom jsme šli zase domů a vlastně ne dobře oblečený a zase se mi to vrátilo. No prostě 3 měsíce jsem strávila na té marodce, to bylo teda nepříjemné. Mě tam zajímá ještě jedna věc z vašeho pobytu v Terezíně. Já jsem se dočetl, že za vámi tam jednou nebo dvakrát přišla i vaše maminka. No, to by mě zajímalo, jak to, se tohle... To právě nevím, vůbec nevím, kdo to zorganizoval a jak se to stalo vůbec. Aha. Ale vím, že jsme právě pracovali na těch rajčatech a že ta naše vedoucí, už ani nevím, jak se jmenovala, ta o tom musela vědět, protože měla nachystanou hvězdu a když se ta maminka objevila, tak jí tu hvězdu hned nějak přidělala a řekla nám, holkám, že se teda s ní můžeme chvíli, tak jsme tam odešli, tam byl jako nějaký remízek, tak jsme tam s ní chvíli strávili a já se ale pamatuju, že jsem z toho byla tak strašně nervózní, tak jsem měla strach, aby se to neprovalilo, nebo aby ji někdo nechyt, až půjde zpátky, že jsem z toho vůbec nic neměla a doufala jsem, že už to nikdy neudělá. A po válce jste o tom nemluvili, že jak se to... Víte, že jsme o tom nemluvili, já to taky nechápu, proč, ale vůbec jsme o tom nemluvili, jak to bylo zorganizované, to vůbec nevím.
Ale vím, že teda naše máma nebyla jediná, která tohle to dělala. Že taky, tak vím, že jednou jsme vůbec se nedostali nějak ven a že jsme tam v těch drážďanských kasárnách šli, tam z jednoho okýnka ze záchodu bylo vidět na tu hlavní silnici, která vede. A tak a ona tam šla, my jsme na ní mávali. Ale to jsme museli vědět předem, že tam půjde, a to vůbec nevím. A ani se sestrou jsem o tom mluvila, a ona taky nevěděla. A moje poslední otázka k Terezínu. Vy jste se z toho Terezína dostala nějak ještě před koncem války, no, těsně? Jako no, no, to jsem udělala taky takovou pěknou blbost. A sice byla tam nějaká dívka jménem Lída Kranzfeldrova a tam měla tatínka, byl to nějaký voják a on nebyl Žid. A taky to Terezína občas za ní jezdil. A já jsem se nějak dověděla, já jsem se s ní nějak nekamarádila. No, znali jsme se, ale že bych s ní kamarádila, to vůbec ne. A dověděla jsem se, že ona se chystá z toho Terezína utíct. Jo. No tak jsem se s ní, nějakým způsobem dala dohromady, že myslela jsem si, že to udělám taky. No a opravdu jsme to tak udělali. Já jsem věděla, jak protože jsme pracovali v tom zemědělství, tak jsem věděla tam přes tu Krétu, jak se tam dá jít. No a to už bylo opravdu úplně těsně před koncem, takže už to ani nebylo tak nějak moc hlídaný. No a dostali jsme se do Bohušovic, dali jsme si samozřejmě hvězdy, a dostali jsme se do Bohušovic na vlak a měli jsme nějaký protektorátní peníze, které nám snad naši dali sebou, když jsme odjížděli a my jsme nikdy na nic nepotřebovali, pač tam, no, neměli jsme ani příležitost něco, no takže za co to utratit, takže jsme si koupili normálně lístek na vlak do Prahy. Ale to už ta cesta byla taková, zaprvé to trvalo strašně dlouho a v tom vlaku vždycky chvílema tam byli nějaký Němci, potom tam zase nastoupili takový ty muži, ty revoluční gardisti. Jo. Už to bylo těsně teda před koncem. No a dostali jsme se až do Prahy, po dlouhý době, ten vlak jel strašně dlouho, a až na nádraží tady v Bubenči, v Dejvicích, tam v Ustromovky v Bubenči, a teď najednou někdo tam řekl, že je nálet na Prahu a že ten vlak nepojede dál a že všichni z toho vlaku musí vystoupit. No tak všichni vystoupili, každý někam běžel, tak my jsme taky běželi, nevěděli jsme co a jak. A dostali jsme se na tu ulici dnešních jugoslávských partizánů a tam jsme vlezli do krytu, do sklepa, do krytu. No a těm lidem jsme byli asi podezřelí hned od začátku, ale nic neříkali, nechali nás tam. A myslím, že nás tam nechali přespat, to už se teda přesně nepamatuju, ale každopádně ráno řekli, že jsme židovky a že nevím, jak to poznali a že musíme odtamtať, že tam všude je plno Němců, což byla pravda, protože tam bydleli ty lidi, co pracovali tam na štábu a to byli sami. No a že musíme odtamtať, no, tak my jsme prostě šli. A na ulici nebyl vůbec nikdo, vůbec. No a tak jsme tak jako bezstarostně šli přes Letenskou plán, nikde živáčka. A pod tou plání jsme šli na most, jo, a ta Lída měla v plánu, že má v dlouhé ulici strýčka a že k tomu teda půjdeme a že on nás tam nechá přespat a že to tam prostě dělá.
dočkáme do konce. No a, no a teď jsme šli teda a přes ten most a tam nás chytil německý voják a co tam děláme a tak dále. No byli jsme podezřelí, protože vůbec na ta, ta ulice a všechno bylo lidu prázdný. No a, odve, no a my jsme začali něco blekotat, že jdeme k strejčkovi. No, byli jsme blázni, protože kdyby nás bývali prohlíd, tak okamžitě, protože já jsem vezla si domů, já jsem byla vždycky posedla tím, že jsem sbírala různé fotografie a tam jsem měla lidi s hvězdou a s věnováním a takový. Tak, no a taky jsme měli takový ten, ten, tu občánku, tu mám do dneška, tam bylo napsáno Ghetto Jezír a to jsem vezla všechno sebou. No a on nás vzal, on řekl, co tam děláme a odved nás na právnickou fakultu, tam byla komandatura SS. No a to už jsme teda viděli, že je to špatný. Tam zase nás se ptali, kam jdeme, odkud jdeme a co děláme na ulici. A, že tam, no a my jsme se pak dali do pláče. Nevím, jestli to bylo nějaký spontánní, nebo jestli jsme to vynutili. No a že jdeme k strejčkovi a že on nás čeká, že to už je tady kousek. No tak pak má furkou a řekl, tak je hala. Tak jsme došli k strýčkovi, ten nás tam nechal přespat, nechal nás vykoupat, dal nám najíst a bylo to prima a teď, teď už hlásili v rádiu, jaký jsou strašný boje na Pankráci a ta Lída bydlel, ty její rodiče bydleli na, na Pankráci. Tak on řekl, že ona tam má zůstat samozřejmě, že nemůže jít za těma rodičema a mě taky nechtěl pustit. A já jsem řekl, no, já jdu domů, já to mám tady kousek, půjdu přes Masarykovo nádraží a to. No a tam na Masarykově nádraží byli sami ty mladí mužský, ty revoluční gardisti, každý měl flintu a to a teď já si to tak šino. Slečno, kam jdete, tam nemůžete, tam prostě se střílí. A já jsem řekl, ale já to nějak to, no blázen, úplný blázen, protože tam se opravdu střílelo, tam od Bulhara až k tomu domu, co bydleli naši. Tam teda to lítalo, já jsem byla také přikrčená za tou zdí. No a dostala jsem se domů, tam teda na rohu, co jsme bydleli, ležel mrtvej člověk a tam hořel, tam taková velikánská budova, tam u Bulhara, to byla koha výrobna jízdenek, to dneska už neexistuje, to hořelo, to bylo tam zasažené. No a dostala jsem se teda domů, zvoním, dům zavřený, všichni byli ve sklepě, jako v krytu. A no konečně jsem se teda dozvonila a otevřeli mi a já jsem šla teda nahoru a tam byl jenom táta náš a ten mě vynadal. To tam ještě mohla ten jeden den nebo dva zůstat, tak jsem byla zklamaná, že mě teda nepřiví, no prostě takhle to bylo, no, blázen jsem byla. Takže to je, termínově to je nějaký začátek května skutečně, jako kolem pátého, kolem povstání no, v Praze. No, tam se no. pak stavěla barikáda před naším domem, tam se střílelo z památníku, tam se střílelo, no bylo to teda dost jako nebezpečné. Tak jste prošla jak akčním filmem. Děkuju a pokud zase byste chtěli se zeptat na něco k tomu tématu, myslím teď Terezín, případně ten návrat domů, případně na něco i z těch předchozích nebo na něco z následujících, tak
Máte teď chvilku prostoru, protože paní Havránková, vy jste říkala, že rozhodně nebudeme mluvit 90 minut a už jsme mluvili hodinu a půl. Tak já už to s vámi letí. Letí rychle. Nemlčte, teď pokud se chce ještě někdo na něco zeptat, tak využijte. Cokolík. Tak schválně. No ne, já bych chtěla zeptat na to, jestli jste se vracela s tou vaší sestrou. Ne, moje sestra zůstala v Terezíně, protože to bylo nějak tak umluvený, naši měli nějakého známého pana doktora, který byl z Roudnice a taky žil ve smíšeném manželství a s ním to měli nějak umluvený, kdyby někdy něco, že si nás veme k sobě. Tak ona byla taková ukázněná, že tam zůstala. Díky. No, tak potkala jsem obě, ta jedna ta má kamarádka, jak jsme byli my tři holky, tak ta jela se mnou tím transportem a ta druhá, ta už tam byla od, no asi půl nebo tři čtvrtě roku předtím, tak s tou jsem se potkala, ale ta bohužel potom odjela do Osvětimi. Ale vrátila se naštěstí. Takže se kamarádíme dále. Díky. Tak ještě tamhle dotaz. Tady je zima. Není vám zima? Co? Jestli jste přišla na tu právnickou fakultu, na tu komandaturu, tak jestli jste měla pocit, že Němci už ví, která bije, jestli už jako prostě ví, že se blíží konec, nebo jak to no, na vás tak působilo? Asi jsem, nevím, jestli jsem měla ten pocit, ale oni ten pocit asi měli, když nás zaprvé vůbec neprohlíželi, nevzali nás vůbec nikam dál a pak nás, když jsme teda jako spustili pláč a tak dále, tak nám pak řekl, jakože můžeme být. Takže oni museli mít ten pocit. Okay. Ještě případně poslední dotaz. To je takové blbé, ne? Říct někomu, teď můžete mít ten... Myslím, to je obrovská odpovědnost na tom dotazu. Tak pokud ne, tak vám všem poděkuji. Přemýšlel jsem, co říct na závěr. Já jsem moc rád, že jsme s vámi mohli mluvit... Ale trochu, když jsme neměli ten pohled z druhé strany, takže jsme se mohli dotknout těch témat, včetně toho vašeho zážitku, když jste přišla do Prahy a po té jedné noci jste musela opustit ten kryt, protože vás kamarádku identifikovali jako židovky. Možná, kdybychom se povídali dál tak, a dostali jsme se až do 50. let, tak bychom zase viděli určitá opakující se témata, když jste opouštěla práci kvůli svému původu. To, co jsem chtěl já říct na závěr, když jsem se díval do knihy Pachatele oběti diváci od Raula Hilberga, tak on tam v kapitole Národy v Hitlerově Evropě píše takový text. Oficiální zprávy německých úřadů o náladách obyvatelstva naznačovaly, že u většiny veřejnosti převládala lhostejnost nebo dokonce apatie ke všemu, co se jí netýkalo. Jak pokračovala válka, lidé se stále více soustředili na svůj vlastní život. Holanďané si dělali starosti o své bicykly, Francouze trápilo propouštění z práce, Ukrajince hlad a Němce nálety. A všichni tito lidé se považovali za oběti války, utiskování nebo osudu. A zároveň Hilberg doplňuje, že například v Holandsku, v Nizozemsku se dlouho po válce potom řešilo, jestli někde selhala ta společnost tím, že přišla o tři čtvrtiny své židovské populace a stalo se z toho velké téma, o kterém se debatovalo. Myslím si, že česká společnost ještě tímhle tématem úplně neprošla a pokud
i tyhle debaty přispějí k tomu, že budeme o některých věcech přemýšlet a budeme hledat ty role, které jsme mohli zaujmout a zaujímali. Možná jak ty, které se podařily, tak i ty, které se nepodařily, tak věřím, že možná nastartujeme i tuhle debatu. Tak vám moc děkuju, že jste s námi ten obrázek skládala. Přeju vám hodně zdraví a tolik energie a myslím si, že to vůbec nebylo trapné, jak jste mluvila, bylo to strhující. A i vám děkuji a příští setkání se uskuteční 22. listopadu, to bude v neděli. Od 5 hodin zase tady a v pozvání přijal Toman Brod a pan Oldřich a Jiří Navrátil, tak vidíme, doufejme, že to všechno dobře dopadne, takže zvu vás 22. listopadu již v tom čase od 17 hodin tady znovu na viděnou. Ještě jednou díky za pozornost, mějte se hezky. Abych vám poděkoval za životský výzum Prahy. Děkuji. Tak.